pánové, dá si někdo? Tím jsem jí rozpadal šaty. To je tou špičkou, jak je zahnutá nahoru. To dáte takhle ženský počaty a je nahatá. No to je šikovný, člověče. To je oskoušený. Sám jsem si ho brousil. Víte, jak se pod... Víte, jak se pozná, že je dobře nabroušený? No to nevím. Jak? Tak ale to snad nepotřebné.